Jsou tady zprávy s datem 4. prosince. Vítám vás u jejich sledování. Tamborašský soubor ze Studénky sklidil velký úspěch. Jako jeden z 9 zástupců tamborašských orchestrů měl totiž tu čest zúčastnit se mezinárodního soutěžního festivalu. Ten se konal v srbské Rumně, kam soubor vycestoval nejen za soutěží, ale i novými zkušenostmi. Náročná příprava a cesta se členům souboru nakonec vyplatila a tamboraši získali krásné bronzové místo, oceněné plaketou a diplomem, které si převzal dirigent Petr Olbrecht. Vystoupení tamburašského souboru bylo bohaté a pilně se na něj připravoval celé 3 měsíce. Jak účast na srbském festivalu probíhala a co vše na soutěži zaznělo, nám popsala hráčka na brač Petra a spolu s ní jedna z novějších členek souboru Helena. My jsme tam byli vystupovat. První den jsme byli se podívat na koncert a druhý den jsme vystupovali. Připravili jsme si 4 skladby, České perly, Veselohru, Bandity a Totahelpu. Většina členů souboru byla v Srbsku zcela poprvé a domů si sebou odvezla velké zážitky spojené nejen s festivalovými vystoupeními, ale také s krásami srbské země. Dnes je ale soubor v plném nasazení zpátky v České republice, kde je můžete navštívit na jednom z jeho koncertů. Zavítat můžete třeba na ten 12. prosince. Zveme vás všechny na koncert, který bude 12. prosince. A uslyšíte tam všechny vánoční skladby. Po Srbsku se chystá soubor navštívit Makedonii, kam obdržel po úspěchu v hudebním festivalu pozvání. My budeme držet pěsti, aby i jejich další vystoupení v cizině dopadlo stejně dobře jako to srbské. Pátek 27. listopadu patřil v dělnickém domě všem dámám a slečnám. Od 19 hodin tam totiž probíhala fashion show s názvem Ženy v akci. Během večera byly návštěvníkům představeny 2 módní kolekce. Celý večer pro vás připravil Sport a kultura Studénka ve spolupráci se Studiem 365 a návštěvníky jim provázela Petra Dorazilová. Všem příchozím byly představeny kolekce 2 společností, a to šaty pro tebe a Call Fashion. K vidění byly také optické doplňky, které poskytla firma Optika Lenka. Snažili jsme se, aby tady dneska byla ukázka toho, co nás v nejbližší době čeká. Nemyslím tím Vánoce, ale myslím tím, co je po Vánocích, to znamená společenská sezóna. A taky tím, že lidi musí chodit do práce a oblékat se do práce, takže volnočasová případ. Business móda, ale takový styl, myslím, že každý si dneska najde to své. Na molu se představilo celkem 8 modelek, 3 z nich ale byly vybrané dámy ze Studénky. Jedna z nich prošla také kompletní proměnou. Čekal na ní nový účes v kadeřnictví ve frýdku místku i líčení. Okolí to moc nevědělo, já jsem to vcelku tajila, takže to bylo velké překvapení asi pro spoustu lidí dneska, si myslím. Dnešní večer byl úplně perfektní, moc se mi to líbilo a myslím si, že to nemělo jednu jedinou chybičku. Modelky ze Studénky si vyzkoušely, jak to v podobné branži chodí. Ještě před zahájením večera je vizážistky nalíčily, kadeřnice vytvořily účes a všechny 3 dámy si vyzkoušely chůzi pomalu. Odejživa jsem byla stydlivá a vlastně výzva byla pro mě to překonat samu sebe a dát se tady na tuto akci. Netušila jsem, že je to v zákulisí takový šrumec, že to vlastně je všechno dopředu připravené, pořadí těch děvčat, a myslím si, že jsme to neskazili a že se nám to dařilo. Bavilo mě strašně takový ten šrum vzadu, to převlíkání, šněrování, jo, a tak jakože všechno kolem toho, šperky, líčení, česání, všechno pro mě vlastně úplně nové. Jak jsem to říkala doma poprvé, tak mi teda moc nevěřil, ale potom, jak jsem říkala, že teda opravdu jedu zkoušet šaty, tak jo, fandil mi, podpořil mě, říká, jdi do toho, nemůže se nic hrozného stát určitě. Klobouk dolů před tím, že do toho šla, že ji vybrali, a klobouk dolů, no. My jsme měli obrovské štěstí, že to byly dámy, které vlastně stačilo jakoby ukázat a přidali se, nebyla s nima vůbec žádná práce, spolupracovali perfektně a užívali si to. A to je to, že jsme to nemuseli lámat přes koleno, že to prostě vycházelo z nich. Takže to bylo to štěstí, že nám do ničeho nemluvili. Dneska si vzali všechny poctivě brýle, kabelku, nic nezapomněli a užili si to. A to asi tak to mělo být. Jsou odvážné, no, jsou odvážné. Já určitě ne, takovou odvahu bych neměla, ale jsou moc jako super, no, že vystoupili. Šikovné holky, mají odvahu. V přísálí si mohli návštěvníci během přestávky zakoupit u několika prodejců nejrůznější módní i bytové doplňky. Fashion show skončila okolo 10. hodiny večer a další proběhne zase za rok. Více záběrů z akce i proměnu Ludmily Drozdové uvidíte v následujících minutách v magazínu Televize Odra.
sobotu 19. prosince zavítá do Studenky známý zpěvák a skladatel Janek Ledecký. V rámci jeho vystoupení se můžete těšit především na vánoční písně, které umocní atmosféru letošního adventu. A co by to byl za vánoční koncert bez kolet? Ty spolu s Ledeckým zaspívá místní pěvecký sbor Notička z mateřské školy Poštovní a jako hosté se představí také Mnostic kvartet. Vše se přitom odehraje v Dělnickém domě. Začátek je v 17 hodin. Obřadní síni na zámku ve Studénce zazněly v sobotu 28. listopadu tóny barokní hudby. Od 16 hodin tam zahrálo dívčí kvarteto Luce de Sole. Na čembalo se představila Aneška Tesařová, na flétnu Zuzana Andrýsková a zpívali Alena Juřenová a Monika Pospíšilová. Do následujících minut magazínu jsme pro vás připravili krátké nekomentované nahlédnutí na tento adventní koncert. V neděli 29. listopadu proběhlo na náměstí Republiky tradiční rozsvícení vánočního stromu. Od 12 hodin jste mohli navštívit několik stánků v rámci adventních trhů, ale chce po 16. hodině začal doprovodný program. Nejdříve byla pro děti připravená pohádka s andělem Mikulášem a čertem. Poté následoval koncert Pavla Nováka, se kterým společně na pódiu vystoupil také pěvecký sbor Notička z mateřské školy Poštovní. Rozsvícení samotného stromu proběhlo okolo 18. hodiny a děti vypustili balonky s přáním Ježíškovi. Více záběrů z první adventní neděle uvidíte bez komentáře v magazínu Televize Odra. Sport a kultura Studénka připravuje na 6. prosince od 15.30 netradiční návštěvu mikulášské družiny. Mikuláš s andělem a čertem tentokrát zavítá se svou nadílkou nejen za dětmi, ale také za zvířátky na Jarošův statek. 9. prosince se můžete zastavit na náměstí ve Studence a zaspívat si společně s pěveckým sborem základní umělecké školy Známé koledy. Tato celorepubliková akce s názvem Česko zpívá koledy začíná od 18 hodin. Více informací najdete také na webu www.českospívákoledy.cz. Listopad aneb měsíc knírů, i tak by se dal nazvat 11. měsíc v roce, který se i letos díky akci Movember proměnil v dobu, kdy si muži po celém světě nechávají narůst knír. Letos se akce zúčastnili pracovníci Televize Odra. Movember v překladu kombinace anglických slov pro knír a listopad je celosvětová akce na podporu léčby rakoviny a zdravého životního stylu. Podpora akce je velmi jednoduchá, stačí si po dobu celého listopadu nechat růst knír. Celá akce probíhá pod hlavičkou celosvětové nadace Movember Foundation. Jejím cílem je šťastnější, zdravější a delší život. Od roku 2003 se k tomuto zdravotnímu hnutí připojili miliony lidí po celém světě. Celkem se do letošního roku vybralo 12,7 miliardy korun, které byly použity na financování více než tisíce ozdravných a podpůrných programů. 24. listopadu se v Městské knihovně uskutečnila přednáška o sokolnictví. Návštěvníci si mohli nejen vyslechnout zajímavé informace týkající se výcviku dravců, ale také si živé dravce prohlédnout. Přednáškou návštěvníky provedl Martin Vavrečka, pro kterého je sokolnictví životním koníčkem. V průběhu programu vám prozradil, jak se k sokolnictví dostal a jaké byly jeho sokolnické začátky. K sokolnictví a k dravcům jsem se dostal vlastně už jako malý kluk. Když se k nám do vesnice přistěhoval jeden nadšenec, který tady tuhle tu kratochvíli provozoval a tenhle ten způsob lovu, tak vlastně díky němu jsem se k sokolnictví dostal a jako malý klučina jsem s ním absolvoval spoustu dnů výcvikových a loveckých a až postupem času jsem se osamostatnil vlastně a začal sokolnictví provozovat. Sokolnictví je oficiálním způsobem lovu, stejně jako například myslivců lov s puškou nebo norování. Sokolnictví se navíc využívá i k ochraně na letištích. Vycvičit dravce ale není jednoduché a vyžaduje to svůj čas. Ten dravec se cvičí za účelem nějaké spolupráce partnerské, člověk versus dravec, lov, jo, zmocnění se nějaké kořisti. Základní vycvičení dravce, kdy prostě se dravec onosí, přilétá na ruku a je krotký, tak trvá nějaké 2-3 měsíce zhruba. Jo? To je ta základní prostě doba, kdy ten dravec dělá ty prvotní úkony, které by měl zvládat a začíná ta chvíle, kdy se pouští na volno a buduje se v něm vlastně fyzická kondice toho dravce. Pokud se bavíme o dravcích, které vlastně cvičíme od mláděte.
V současné době má Sokolník jednoho dravce zapůjčeného ve výcviku. Ostatní dravce, kteří byli na přednášce k vidění, zapůjčil k bohaté divácké ukázce Vavrečkův kolega. O minulém víkendu odehráli muži 13. kolo zápasů. Na domácí led dorazil soupeř z Nového Jičína. Gólová smršť domácí skončila v první třetině za stavu 4-0, kdy během 6 minut napadaly 4 branky do sítě hostů. Studénka nepolevila ani v dalším dějství hry, kdy se ve 26. minutě trefil Martinčík, ve 27. Sluštík a o minutu později opět Martinčík. 200 diváků pohánělo rozjetou Studénku i v poslední třetině, kdy naši vstřelili 4 branky a Nový Jičín odjížděl domů s tvrdou porážkou 11-0. Další domácí zápas proběhne v sobotu 19. prosince od 17 hodin. Na led studeneckého zimního stadionu přijede Šternberg. Co se týká výsledku mládežnických družstev, tak starší žáci prohráli s Porubou 5-1 a ti mladší 1-0. Jsme v závěru dnešních zpráv. Další čerstvé informace vám přineseme zase v pátek. Na viděnou.